Vážení spoluobčané, pěkné prosincové odpoledne, je 9. prosinec, venku dneska celý den sněží, což je neklamný znak toho, že přichází zima, ale téměř jistotou můžeme říct, že i letošní Vánoce budou na blátě, protože dnes napadnutý sníh určitě nevydrží a do Vánoc roztají a prožijeme Vánoce podobně jako v minulých letech, to znamená na blátě. Přesto ty letošní Vánoce budou tady u nás v Lužicích trošku jiné, ale k tomu se ještě dostanu. Dovolte mi, abych velice, velice stručně a rychle zrekapituloval ten letošní rok, který byl zcela mimořádný, zcela neopakovatelný, jedinečný. Bohužel v řadě ohledů v tom bolestném, negativním, nepříjemném slova smyslu. Do toho roku jsme vstupovali a svým způsobem z něho budeme vystupovat v době covidové epidemie, v době nepopulárních, nepříjemných opatření, omezení, kterým jsme už odvykli a nejsme zvyklí a nepřijímáme, když nás něco omezuje, byť to je v našem zájmu. Takže tato covidová opatření ovlivnila první kvartál, možná i část jara ještě, a zase obráceně v říjnu, v listopadu začala omezovat nás i v tom závěru roku. V Lužicích samozřejmě celý ten rok byl dále korunován v tom bolestném slova smyslu tornádem, které 24. června se zdejší oblasti prohnalo a poznamenalo vlastně život desítek, stovek občanů. Způsobilo obrovské materiální škody, jak na majetku soukromém, tak na majetku obecním. A vlastně více než půl roku nebo půl roku se s tímto problémem vypořádáváme a budeme se s ním vypořádávat ještě i v letech následujících. Na to téma tornáda jsem hovořil už dvakrát tady v rámci vysílání regionální televize, takže se nebudu opakovat. Jsem rád, že většina majitelů zasažených nemovitostí intenzivně pracuje na tom, aby ty nemovitosti dostaly do nějakého stavu, aby v nich mohli bydlet a že většina z nich prožije Vánoce, byť možná v nějakých provizornějších podmínkách, doma, pod svou střechou a mezi svými blízkými. To je určitě potěšitelné zjištění a věřím, že jaro přinese do těch obnovovaných prací novou dynamiku a že roční výročí nebo připomenutí si této neblahé události už většina z nás prožije doma se svými a v řádně opravených nemovitostech. K těm pracem pomohla obec, pomáhá stát prostřednictvím nějakých dotací, pomáhal neziskový sektor, pomáhali přátelé, známí, všem patří poděkování, uznání, respekt a ujištění, že ty finanční prostředky byly využity efektivně, zodpovědně a tak, jak měly být. I obec postupně musela začít s obnovou toho svého majetku. Víte, že probíhá výstavba nového zdravotního střediska. V zasažených oblastech jsme vybudovali, už obnovili veřejné osvětlení, rozhlas. Přišly na řadu první opravy části chodníků nebo komunikací a tak dále a tak dále. Kromě toho jsme zahájili na podzim nebo v listopadu tohoto roku rozšíření mateřské školky, která sice s tornádem bezprostředně nesouvisí, ale je to potřebná investice, tak jsem rád, že i po té netornádové stránce ten život se vrací do nějakého normálu a probíhá. Budu potěšen, když negativní jevy, kterých jsme taky svědky, jako je závist, jako je taková nepřejícnost nebo určité pomluvy a tak dále, kdyby skončili nebo byli omezeny, je to zbytečné, ničemu to neposlouží, nemá smysl rozeštvávat se mezi sebou navzájem, naopak má smysl držet pohromadě a jak jsem psal v posledním čísle zpravodaje, je potřeba pamatovat na tři pruty Svatoplukovy, protože jenom dohromady společně jako komunikte, jako celek, jak ta zasažená část, tak ta nezasažená část, máme šanci tou krizí a tou apokalypsou projít se ctí a projít z ní posilnění. O to by nám si mělo všem jít, protože budeme-li silní jako společně, budeme-li silní jako obec, tak všechno zvládneme rychleji, úspěšněji, zdárněji. A o to by nám mělo jít všem především. Já určitě na začátku roku provedu detailnější zhodnocení toho uplynulého roku, nastíním nějaké plány do toho roku příštího, který bude rokem důležitým v tom smyslu, že budou probíhat ty obnovovací práce, a zároveň to je rok volební, tentokrát volební týkající se obecního zastupitelstva, takže budete mít možnost zvolit si z předložených kandidátek a kandidátů
nové zastupitelstvo, budete mít možnost volby, stávající zastupitelstvo, stávající starostava bude skládat účty a někde v říjnu, jak budou asi vypsány volby, by mělo dojít k volbám a bude zvoleno zastupitelstvo nové. Dovolte mi nyní v tomto okamžiku, abych vám popřál klidné, pokojné, nadějeplné, požehnané svátky vánoční, abyste je prožili v co největším klidu, v co největším pokoji mezi svými. Ti, kteří bydli v té zasažené oblasti, aby je prožili, pokud to budeme trošku možné, pod vlastní střechou a s vlastními radostmi, které i ta obnova určitě přináší. Aby vám popřál pevné zdraví, aby vám popřál pevnou víru a naději, že to všechno zvládneme a že v tom příštím roce se budeme každým dnem dostávat do normálního režimu a že ta obec se postupně promění z té zkázy, která nás potkala v závěru června tohoto roku, že se opět Lužice stanou normální, prosperující, funkční a uspořádanou obcí. Měl by to být cíl můj, ale každého z nás, kdo v Lužicích bydlí a kteří mají Lužice na srdci. Děkuji vám ještě jednou pěkné svátky vánoční a hodně sil, zdaru, úspěchu, spokojenosti a pokoje v novém roce.